Poslední černou neděli hráči A týmu odehráli v Rakousku třetí přípravné utkání proti maďarskému týmu Ferencváros. První poločas jsme hráli celkem vyrovnou partii s účastníkem Evropské ligy, takže myslím, že první poločas jsme opravdu dobrý. Škoda toho gólu, co jsme dostali, to byla taková náhodná střela z dálky. Druhý poločas vlastně jsme obměnili sestavu a bylo to trošku znát, vlastně ty kluci, kteří hráli, nemají ještě takové zkušenosti a prostě se to projevilo, no, dostali jsme další dvě branky. Na tom soustředění tady jsme hráli opravdu těžké zápasy, CSKA Sofie, Ferencváros předtím, Legia Varšava, to jsou prostě kluby, které hrají ve svých zemích o titul, takže je to takový zajímavý ukazatel vlastně pro hráče, který by třeba někdy chtěli hrát v těch týmech, že prostě musí všichni ještě zabrat, abychom se dostali na jejich úroveň. My jsme si zkusili vlastně před odjezdem zápasy, hráli jsme s Teplicema, Budějovicema a Boleslaví a myslím, že jsme s nimi hráli dobrý zápasy, takže já bych těmhle s tím zápasům nepřikládal takovou váhu, dejme tomu, jako těm zápasům, kde jsme hráli před tím soustředěním. My jsme věděli, že Ferencváros určitě bude silný na balónu a to se i potvrdilo v tom zápase, bylo vidět, že si dokázali poradit i vlastně pod tlakem, kdy jsme je presovali. Ale i přesto, jak je to kvalitní soupeř, tak si myslím, že jsme je donutili tím naším pressingem k několika ztrátám a vlastně jsme si z toho vypracovali i nějaký střely. Nastřelili jsme tyčku, takže soupeř to byl určitě nepříjemný a já myslím, že jsme dělali, co jsme mohli. Všichni víme, že jsme tady ještě nestřelili gól, dneska k tomu byl kousek. Já bych z toho nedělal žádnou vědu, no. Samozřejmě nás to mrzí, no, ale není to pořád to není liga a já věřím, že ty goly přijdou. Teďka máme ještě poslední zápas tady a musíme se prostě na něj připravit, ale hlavně to vyladit na tu ligu, to je nejdůležitější. Hráčům se nepodařilo vyhrát ani třetí rakouské přípravné utkání a čtvrtou šanci tak mají v úterý.